Sri Chaitanya Manobhistam Stapitam Yana Guttare Svayam Rupa Kedamayam Dadati Svapadantikam Vandaham Sri Guru Sri Uta Parakamalam Sri Guru Vaishnavam Cham Sri Rupam Sagrayantam Sahaganara Gautam Vitantam Sadivam Sarvaitam Savadutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Sri Radha Krishna Padam Sahaganara Lita Sri Vishakam Vitam Cham हे कृष्णा करुणा सिंधु नीनु बंधु जगपते गोपेशा गोपिका कंता राधा कंता नमोस्तुते तप्त कंचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी विश्वाम सुते प्रणमामि हरि प्रिय पंच कल्पतरु मेषा कृप सिंधु मे मचा पतितानां पावन व्यो वशिष्ठ Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya So we offer our obeisances unto Vasudeva, the Supreme Personality of Godhead. My se klaníme Vasudevovi, nejvyšší osobnosti božství. Krishna appears as the son of Vasudeva. Krishna přichází na tento svět jako syn Vasudeva. Thus it's called Vasudeva with a long name. Proto se nazývá Vasudeva s dlouhým jménem. On one hand, Krishna appears from Vasudeva, his father, 5,000 years ago. Na jednu stranu Krishna se zjevuje jako syn Vasudevy před 5000 lety. At the same time, Vasudev is everything. Zároveň Vasudev je všechno. He's eternal. On je věčný. Krishna is eternal. Krishna je věčný. Now and then he descends in his various incarnations or manifestations to teach human society. No a potom se stupuje v různých inkarnacích a různých svých projevech, aby učil lidi. To teach human society, the demigod society, and whatever, the whole universe. Učil lidskou společnost, společnost polobohů a vlastně celý vesmír. At least to benefit the whole universe. No, aby dal nějaký prospěch celému vesmíru. So we want to do good things for humanity. My chceme dělat něco dobrého pro lidstvo. But we don't know how to do good to the human society. Ale vlastně nevíme, jak dělat něco dobrého pro lidskou společnost. Okay, well we say we know how to do good for the whole human society. My říkáme, že víme, jak dělat něco dobrého pro celou lidskou společnost. But the modern society actually say they want to do good, but actually they're doing bad. Moderní společnosti říkají, že dělají dobro, ale ve skutečnosti dělají něco špatného. TV for everyone, computer for everyone, bad. Televizi pro všechny a počítače pro všechny a to je špatné. Okay, I'm sorry. Já se omlouvám.
the point is, and they want to give knowledge to everyone, okay? Taky chtějí každému dát poznání. But the point is, if you don't know what knowledge is, how are you going to give it? Že když nevíte, co je poznání, jak ho můžete dávat? You're given something that's called knowledge, but it's not knowledge, it's ignorance. Dáváte něco, čemu se říká poznání, ale není to poznání, je to nevědomost. It's ignorance because it ignores the spiritual dimension. To je nevědomost, protože to neví nic o duchovní dimenzi, to ignoruje. Or something. You can buy food in the store, no problem. Tak samozřejmě jídlo si nakoupíte v obchodě, není problém. But the question is it really food or is it poison? Teď je otázka, ale je to jídlo nebo je to jed? No, so actually the food you eat may actually poison you. To jídlo, které jíte, vás vlastně může i otrávit. Therefore you have to have your own garden. Proto musíme mít vlastní zahradu. Otherwise you can't be safe. Jinak si nemůžete být jistý. I'm sorry, that's my theme. Tak já se omlouvám, ale tohle je takové moje téma. In England during the Second World War, they turned everything into gardens. V Anglii během druhé světové války ze všeho nadělali zahrady. And I think they called them freedom gardens. Myslím, že tomu dokonce říkali zahrady svobody. If you want to be free, you have to have a garden. Jestli chcete být svobodní, musíte mít svou zahradu. So you can have your free supply of healthy food. Real food. Svobodnou dodávku skutečného zdravého jídla. The point is, in the modern society, the presenting and giving us things that is actually not what it's supposed to be. Věc je ta, že moderní společnost nám něco předkládá, co vlastně není to, čím by to mělo být. Medicine. Dáme vám léky. They give us medicine, you know, so many wonderful medicines. Dávají nám spoustu úžasných léků. But much of them may be more harmful than helpful in the long term. No, ale mnoho z nich možná nadělá prostě na delší dobu víc škody než užitku. Okay, better to just simply have a flu a few days or weeks. Možná lepší pár dnů nebo týdnů přetrpět tu chřipku. Okay. Vaccination. Nebo nějaké očkování. I mean, in Sweden had some vaccination campaign 2 years ago. Ve Švédsku byla před 2 lety taková kampaň ohledně očkování. Quite a few kids ended up with this. I think it's called necrolepsy. Třeba pár děcek dostalo nějakou necrolepsii. Something like that, some kind of sleep disorder, they sleep too much or something. Něco jako, že musí příliš spát. So therefore, this modern society, it's a terrible place. Proto je tato moderní společnost dost hrozné místo. Well, it's a terrible, in the sense, it's posing to be something it's not. To znamená v tom smyslu, že se vydává za něco, čím není. And they promise, and they, well, nowadays they don't promise us a better future, I think. V dnešní době už se moc neslibuje lepší budoucnost. That was maybe the bait on the hook. It's going to be a better future. Byla taková návnada na háčku, jako bude budoucnost bude lepší. Okay. In one sense, Krishna comes to give a better future, okay. V jednom smyslu Krishna přichází, aby dal lepší budoucnost. But based on real knowledge. Založenou na skutečném poznání. So it's okay to know what matter is and how it works. Je dobré vědět, co je hmota a jak funguje. But you also have to know what spirit is and how that works. Taky byste měli vědět, co je duch a jak funguje. And then you have to know where it all comes from. Pak je taky dobré vědět, odkud to všechno pochází. It comes from Krishna. To pochází od Boha, od Krishny. And if that is not acknowledged, then it's ignorance. A pokud tohleto se neuzná, tak je to nevědomost. And then some may speak about God, but they deny the existence of the soul. Někdo může mluvit o Bohu, ale přitom popírat existenci duše. Okay, human beings have souls, but not animals. What an ignorance. Protože třeba lidské bytosti mají duši, ale zvířata ne, tak to je taky pěkná nevědomost. Based on that, philosophy is so much violence is made in animal and plant society. Na základě takové filozofie se pak dělá tolik násilí vůči zvířecí a rostlinné společnosti. I don't know, and to the human society.
i vůči lidské společnosti. Okay, so if you want to do good, we have to know how to do good, okay? Pokud chceme dělat dobro, tak musíme vědět, jak dělat dobro. So if you want to do good to a tree, we have to know to water the root of the tree. Pokud chcete něco dělat dobrého pro strom, musíte vědět, jak zalévat jeho kořeny. No, if you water each and every single leaf, it may not do the good, do so much good to the tree. Budete zalívat jenom každý list, tak jim nemusí tomu stromu nic dobrého udělat. But if you pour the water, the same water on the roof, it's roof, roots. It has a very beneficial effect. Pokud stejnou vodu lejete na jeho kořeny, tak to má velice prospěšné účinky. In the same way, we say that to the root of the world, the source of the world is Krishna, is Vasudeva. No a kořenem světa, zdrojem celého světa je Krishna Vasudeva. So we give our energy to him, or to that supreme. Takže my dáváme svou energii jemu, tomu nejvyššímu. So we offer our food to Krishna. Takže svoje jídlo nabízíme Krishnovi. Because there's a way of doing that. A je celý způsob, jak to dělat. Once some Krishna's friend in Sweden, he thought, let's offer the food to God. Jednou nějaký přítel ve Švédsku si říkal, tak dobře, budeme nabízet to obětovat jídlo Bohu. I think he threw it up in the air or something. A vyhodil to ovoce do vzduchu. Because, who knows, maybe God accepted it. Kdo ví, možná to Bůh přijmul. And his intention was to offer it to God. Aspoň tam byl ten záměr nabídnout to Bohu. I understand that Krishna being in the heart of everyone knows what the intention is and can accept that. Krishna je v srdci každého, takže zná záměry a ty může přijmout. Then we could speculate that we do it according to all the rules, but not with the right intention, then it may also not have the same proper effect. Můžeme říct, že když to budeme dělat podle všech pravidel, ale přitom ne s dobrým záměrem, tak to taky nebude mít stejný účinek. So we offer ourselves to Krishna. Takže nabízíme sami sebe Krishnovi. Yeah, we can offer money, time, different things, but ultimately we have to offer ourselves to Krishna. Můžeme nabízet peníze, čas a mnoho věcí, ale nakonec musíme nabídnout sami sebe Krishnovi. Okay. So we offer ourselves to Krishna by chanting his name. Sebe nabízíme Krishnovi tím, že zpíváme jeho jméno. At least that's one way. To je aspoň jeden způsob. And it's not too difficult. To není moc těžké. And then we take ourselves the trouble to come to the Hare Krishna temple on Sunday. Potom vynaložíme tu námahu, aby jsme se dostali do krišnovského chrámu v neděli. And that's not so bad either. To taky není tak hrozné. Actually, you don't have to do too much to offer to Krishna. Nemusíte dělat až tak moc, abyste mohli něco nabídnout Krishnovi. Maybe it's better to do less than more. Možná je lepší dělat méně než víc. Do something with love for Krishna. Dělejte něco s láskou pro Krishna. So Krishna says, patram puspam palam tuyam, yome bhakti prajashati, taraham bhakti paritam, asnami prayatatmanah. Offer me with love and devotion, a leaf, a flower, fruit or water. Krishna říká, nabídni mi s láskou a oddaností lístek, květ, ovoce a vodu. So he doesn't ask for big things, but he asks for something small to offer it with love. Že on nežádá o velké věci, klidně něco malého, ale s láskou. Something offered with the right intention. Něco nabídnutého se správným záměrem. And that satisfies Krishna. A to uspokojuje Krishna. And that way the whole world is nourished. Tím je vyživen celý svět. In that sense, we don't have to make spectacular arrangements. Nemusíme dělat nějaké spektakulární prostě pořádat věci. Just have a garden and some flowers and fruits. Mějte svou zahradu a tam nějaké květy a ovoce. Well, Srila Prabhupada said that if you offer what you grow yourself has 100 times more value. Šlo Prabhupád říkal, když budete nabízet obětovat to, co jste si sami vypěstovali, budete mít so stokrát větší cenu. Krishna, tak pokud opravdu chcete potěšit Krishna, tak když budete schopni sami si pěstovat dobře nějaké věci, tak ho to bude velice těšit.
Okay, how do we know this? Jak tohle to víme? I thought. Well, we're receiving knowledge through the Guru Parampara. My dostáváme poznání skrze Guru Paramparu. In the beginning of Bhagavad Gita, Arjuna is very bewildered. Na začátku Bhagavad Gita je Arjuna velice zmatený. He's you know, you may think you're in a difficult situation, you know, but Arjuna was in a really tough seat. Vy si můžete myslet, v jaké jste těžké situaci, ale Arjuna to měl opravdu hodně tvrdé. He's going to be he was to fight a battle that most no one wants to fight. Měl bojovat bitvu, kterou prakticky by nikdo nechtěl bojovat. I mean, he was to fight his old, his friends, his teacher, and Bhishma Dev, his, let's say, grandfather, who was very dear to him. Měl bojovat proti svým přátelům, svému učiteli a Bhishmovi, který byl jeho dědem a byl mu velice drahý. So he becomes very emotional and don't want to fight. Že on s tím má emocionální problém a nechce bojovat. And in the desperation he turns to Krishna, please instruct me. What shall I do? Ve svém zoufalství se obrací na Krišnu, dej mi prosím tě pokyny, co mám dělat. And that is sometimes this world. It's a little bit, how do you say it? You know, things are not always easy in this world. Takhle v tomhle světě nejde všechno vždycky hladce. Just like here, Arjuna, you know, one hand, his feeling said, no, I don't fight. Tady Arjuna, jeho cítění mu říkalo, já nechci bojovat. But the Dharma said he should fight. Dharma říkala, že bys měl bojovat. So sometimes for the sake of following Dharma, it's a tough thing. Že někdy za tím účelem, aby se následovala Dharma, tak je to tvrdé, těžké. We want to be free and just do as we like. Chceme být svobodní a dělat si, co se chce. And we want to do good, of course. Samozřejmě chceme dělat něco dobrého. But then the point is, without understanding what is Dharma and who is Krishna, you know, we may want to do good, but end up doing such a bad. Věc je, že pokud nevíme, co je Dharma, kdo je Krishna, tak můžeme chtít dělat něco dobrého, ale skončíme tak, že děláme něco špatného. Okay, Arjuna turns to Krishna for advice, not just for advice. To guide him, please tell me what to do. I'm bewildered. Takže Arjuna se obrací na Krišnu ne jenom o radu, ale přímo dejně vedení. Já jsem zmatený, já nevím, co mám dělat. So you may think you want to have a guru, okay? Takže si můžete myslet, že chcete mít guru. And then I was told to have a guru, you should be serious. Mě někdo říkal, pokud chceš mít guru, tak to musíš myslet vážně. It's not just because the others have a guru, I should have a guru also. Není jenom, že ostatní mají guru, tak já bych taky měl mít guru. It's serious business. To je vážná věc. Well, Arjuna was serious. A Arjuna to myslel vážně. I need help. Já potřebuji pomoc. Okay. Of course. You say, well, he was lucky. He had Krishna as his guru. Tak on měl štěstí, že měl za svého guru a Krishnu. Well, yeah. Krishna as his charioteer. Měl Krishnu jako vozatej. But in one sense we have all Krishna as our charioteer. V jednom smyslu my všichni máme Krishnu jako svého vozatej. He is in the heart of all living entities. Je v srdci všech živých bytostí. And in Bhagavad Gita he says, from me come knowledge, remembrance and forgetfulness. Bhagavad Gita říká, že ode mě přichází poznání, vzpomínky, zapomnění. So in that way Krishna is guiding us. Že takhle nás Krishna vede. Or just helping us to move forward according to our destiny. Nebo nám pomáhá prostě posouvat se dál podle toho, jaký je náš osud. So then at one point we have to turn inward. So look, hey, who is guiding us? V jednu chvíli se musíme takhle pohlídnout, kdo nás to tady vlastně vede. Because it may not be so easy to understand what's going on in there. Protože nemusí být snadné chápat, co se tam vevnitř odehrává. Therefore, Krishna also manifests externally as a spiritual master. Tak proto se Krishna projevuje taky navenek jako duchovní učitel. The guru is one, but his manifestations can be many. Řečeno, že guru je jeden, ale může mít mnoho projevů. And we can say everything works on the principle of guru.
Můžeme říct, že všechno funguje na základě principu guru. Even our modern society. Dokonce i moderní společnost. Meaning, there's always some kind of authority somewhere. Takže někde vždycky je nějaká autorita. In form of teacher in the school, professors at the university, school books, etc. V podobě učitelé na škole, profesorů na univerzitě, učebnice a tak dále. People tend to listen to, oh, he knows, let's listen. A lidi mají sklon takhle poslouchat. Tak on ví, tak ho budeme poslouchat a vezmeme si od něj radu. So we're just stating the fact that everyone, the principle guru is universal. Takže takhle vlastně můžeme konstatovat, že princip guru je univerzální. And if you want to understand spiritual matters, you also need a guru. Pokud chcete rozumět duchovním otázkám, taky potřebujete guru. And the guru cannot be self-made. Guru se nemůže nějak sám sebe zvolit a vytvořit. Just like in the school, the professors, they're not self-made professors. I mean, they have made their study and whatever research. Na školách profesoři taky se tam sami sebe takhle nedosadili do té pozice, ale podstoupili svá studia a svůj výzkum. Then they can teach, maybe. O tom možná můžou učit. Of course, we have the point that the guru also, okay, the point is to be a living example of the teaching of the Bhagavad Gita, or of the knowledge, a living example of the knowledge. Je tady ta věc, že měl guru být žijícím příkladem toho poznání Bhagavad Gita a tak. So maybe in modern times they don't take that so seriously, you know, they just teach things and don't really care too much. Což se možná v moderní době nebere až tak vážně, že oni prostě něco učí, ale jako jim docela jedno, co bude dál s tím. Okay, so Krishna speaks, teaches. First of all, he tells Arjuna, you're a fool. Your wise man laments neither for the living nor the dead. No, Krishna učí, potom mu říká Arjunovi, ty hlupáku, teď moudrý člověk nenaříká ani nad živými, ani nad mrtvými. We may ask, but shouldn't we be compassionate? Tak se můžeme zeptat, no ale neměli bychom být soucitní? Why would you be compassionate with what's worth being compassionate with? Měli bychom být soucitní, ale vůči tomu, co si to zaslouží. Of course, if we see with the eye of knowledge, we see that there's a body and there's a soul. Když se díváme očima poznání, tak vidíme, že je tělo a duše. The body dies and the soul goes on. Tělo umírá, ale duše jde dál. There's not really anything to lament for. Takže není vlastně nad čím naříkat. Because we may lament something. Nad něčím můžeme naříkat. Those who dear to us depart. Odejdou ti, kdo nám jsou drazí. So like yesterday, we celebrated. What did we say about We honored the disappearance of Srila Prabhupada. Včera jsme uctívali den odchodu Srila Prabhupády z tohohle světa. Because there's nothing to lament for, because he whatever went to the spiritual world or something. Ale tak není to moc důvod k naříkání, protože on šel do duchovního světa. Ne? No, because we say no, we may lament because we're missing him. No, můžeme naříkat, protože on nám chybí. He is dear or was dear to us. Protože nám byl drahý, je drahý. But that is life. Ale to je život. So Krishna doesn't allow anything to stay forever in this world. Krishna nenechá nic, aby v tomhle světě zůstalo na věky. There's something staying forever. Okay. Něco tady na věky zůstává. Because there's the spiritual knowledge. To je duchovní poznání. But even that sometimes becomes forgotten. A i na to se někdy zapomíná. But it's not lost, it's just forgotten. Ale to není ztracené, jenom zapomenuté. Maybe someone can say it's lost also, but it is somewhere to be found. Někdo může říct, že je ztracené, ale je taky, dá se to taky někde najít. I would say, where's my beads? I've lost my beads. Kde mám svou čapu? Okay. Jsem ztratil. Aha, so momentary, they're lost for me.
I forgot where I put them. Okay. Na chvíli jsou pro mě ty korále ztracené, protože jsem zapomněl, kam jsem si je dal. But I know that they are somewhere. Ale vím, že někde jsou. In some way, so the spiritual knowledge may be whatever hidden away or forgotten, or but somewhere there is spiritual knowledge. Tak duchovní poznání taky může být zapomenuté nebo někde schované, no ale někde to duchovní poznání je. And if required, Krishna himself comes down to teach, or to reignite the fire of knowledge in the human society. No, pokud je to zapotřebí, tak Krishna sám přichází, aby učil a znovu zapálit tu pochodeň poznání v lidské společnosti. We can have this like this. The Olympic torch. Když je olympijská pochodeň. The torch light of knowledge. Taky pochodeň poznání. What is Srila Prabhupada is handing on the torch light of knowledge to coming generations of devotees to carry on. A Srila Prabhupada předává tu pochodeň poznání dalším generacím, aby ji nesli dál. So this way, that's the Guru Parampara. That way, the spiritual tradition goes on. Takhle pokračuje ta duchovní tradice Guru Parampara. Okay, so in Bhagavad Gita, Krishna speaks to Arjuna. V Bhagavad Gita Krishna mluví k Arjunovi. And then in the fourth chapter he says, well, and you know, a long time ago I spoke this knowledge to Vivasvam. V čtvrté kapitole říká, no já už jsem před dávnou dobou tohle poznání vysvětlil Vivasvam. And Vivasvam spoke to, let's see, Manu, the father of mankind, and Manu spoke to Ikshvaku, one of the first saintly kings on this planet. No, Vivasvan ho vykládal Manuovi, pravci lidstva, a Manu to vyložil Ikshvakuovi, jednomu z prvních svatých králů na téhle planetě. Because then Arjuna asked, so how is it possible that you could have instructed Vivasvan? He is among, is much senior to you. No, Arjuna říká, no, jak to je možné, jak ty jsi mohl učit Vivasvana, když on je mnohem starší než ty. Arjuna and Krishna says, many, many birth paths you have passed. I remember them all, but not you. No, Krishna říká, no my už jsme tady prošli mnoha životy, ale já si na všechny pamatuju a ty ne. And then Krishna explains that wherever is needed, he descends to like lift up the human society. No, potom Krishna vysvětluje, že kdekoliv je to zapotřebí, tak se stupuje, aby pozvedl lidskou společnost. And then we would say, yes, it's really needed now, Krishna. No, tak vím, že říct, no teď je to Krishna opravdu zapotřebí. So please come. Prosím tě, přijď. Because then we say, okay, Krishna spoke to Vivasvan, and then Krishna spoke to Arjuna. Krishna mluvil k Vivasvanovi, potom mluvil k Arjunovi. And to Arjuna, the conclusion of the Bhagavad Gita is, you just surrender unto me, I will deliver you from all sinful reactions, do not fear. No, závěr Bhagavad Gita, když mluvil k Arjunovi, je prostě jenom se mi odevzdej a tě oprostím od všech hříšných reakcí, neměj strach. Krishna just to be... tells Arjuna to surrender to him, okay, to Krishna. Takže Krishna takhle žádá, vyzývá Arjunu, aby se jemu Krishnovi odezval. And for Arjuna, it meant to fight the battle. Pro Arjunu to znamenalo jít do té bitvy. Maybe the most terrible of all terrible battles. Možná nejhroznější ze všech hrozných bitev. To fight against the one who was dear to you. Bojovat proti těm, které měl rád. But those, even those who were, but that's like, that's the beauty there, that even though, actually those who was fighting, Bhishmas were fighting against Arjuna, was actually enjoying seeing Arjuna along with Krishna on the chariot. Přitom zároveň ty, proti kterým bojoval, jako Bhishma, když s ním bojoval, tak si toho užíval, jak vidí proti sobě stát Arjunu s Krishnou na kočáře. Someone else, it was their dharma to fight on that side was the battle. Jak se stalo, že to byla jejich dharma, aby bojovali v té bitvě na tamhle druhé straně. Okay, so Arjuna's way of surrender to Krishna for Arjuna meant to fight that battle. Že pro Arjunu to odevzdání se Krishnovi znamenalo bojovat v té bitvě. Now
500 years ago, Lord Chaitanya Mahaprabhu appeared, who is Krishna himself. Teď před nějakými 500 lety jsem přišel Chaitanya Mahaprabhu, který je samotným Krishnou. Now he appears in the shape of his own devotee. Krishna appears in the shape of his own devotee. Tentokrát Krishna přichází v podobě svého vlastního oddaného. To teach us how to serve Krishna, how to surrender to Krishna. Aby nás učil, jak sloužit, jak se odevzdávat Krishnovi. So we don't have to fight a terrible battle like Arjuna. Takže my nemusíme bojovat v takové hrozné bitvě jako Arjuna. We just chant Hare Krishna. My jenom zpíváme Hare Krishna. But that might be a terrible battle for us. Ale to taky může být hrozná bitva pro nás. And even though things are so easy, still we have to do our battles of devotion, in our devotion to Krishna. Takže když se říká, jak je to snadné, tak my děláme své bitvy ve své oddanosti Krishnovi. Okay, now I chant Hare Krishna, everything should be easy and nice. Takže teď budu, teď zpívám Hare Krishna, všechno by mělo být snadnější a pěkný. Yes, it will be easy and nice. Bude to snadné a pěkné. But still, Krishna sends challenges. Ale pořád ještě Krishna posílá nějaké výzvy. There's always some challenge, mostly, all for everyone, there's some kind of challenge. Před každým většinou pořád stojí nějaká výzva. I suppose it stands in proportion to your position. No a docela to jako je uměrné vašemu postavení. So one hand, we're getting it for free, but we have to pay a price. Na jednu stranu dostáváme to zadarmo, ale zároveň musíme zaplatit svou cenu. If you want to keep it, you have to use it. Pokud si to chcete ponechat, tak to musíte používat. Keep the knowledge or use the knowledge. Chcete si ponechat poznání, tak ho používejte. If you want to keep the knowledge, live the knowledge. Řekl, pokud chcete si uchovat to poznání, tak ho žijte. So in that way, that's maybe our challenge, to live the knowledge of Krishna consciousness. Takže to může být pro nás výzva, jak žít poznání o vědomí Krišna. Tohle hrozné z duchovního pohledu hrozné moderní společnosti. At the same time, Krishna's arranged it very nice. Zároveň to Krishna velice pěkně zařizuje. There's internet everywhere. Všude je internet. So you know, you can take information and inspiration, even though you're in one way far away from maybe devotees of temples. Takže si můžete brát i nějaké, nějakou inspiraci pro zbuzení, když jste někde daleko od oddaných, od chrámu. Mm-hmm. So in that way Krishna appears in the present, in the form of the fearless Lord Chaitanya Mahaprabhu, and the Sankirtan movement is like an incarnation of Chaitanya Mahaprabhu. Takže takhle se zjevuje, přichází Krishna v současné době, nejdřív jako Chaitanya Mahaprabhu a potom Sankirtanové hnutí je zase inkarnací Chaitanya Mahaprabhu. So through that Sankirtan, that glorification of Krishna, Krishna is present. Takže skrze Sankirtan oslavování Krishny je Krishna přítomný. So we can say, happily say that Krishna is here. Takže můžeme s radostí říct, že Krishna je tady. In the Harinam Sankirtan. Harinam Sankirtan. And in the preaching, glorification of Krishna. V kázání a oslavování Krishny. Okay, and maybe he's here in other ways also. Možná je tady jinými způsoby. Well, he is here in the form of the books of Srila Prabhupada. Je tady taky v podobě knížek Srila Prabhupada. So Krishna, there is his Guru Parampara, and you know the knowledge is handing on down the line. Takže je tady Guru Parampara a poznání se předává v té posloupnosti dál. So we should receive the knowledge, the torchlight of knowledge, and keep it alive and give it. Bychom měli přijmout tu pochodeň poznání, udržovat ji při životě a předat dál. But just keeping that torchlight, I think torchlight is the right thing. Right? This torchlight of knowledge alive, it will give light to others, even if they don't take it. Pokud budeme udržovat tu pochodeň poznání při životě, tak to bude dávat světlo i druhým, když to oni sami nevezmou do svýho. If there's darkness and then someone has a torch light, people can come and say, okay, there's some lights, let's go there. Když je tma a teď má někdo pochodeň, tak si lidi řeknou, hle, tamhle je nějaké světlo, tak jdem tam. So therefore we keep our temples open.
Proto taky necháváme své chrámy otevřené. Děláme tu reklamu, propagaci, tady je chrám, přijďte na nedělní hostinu. Abyste mohli dostat nějaké světlo poznání. Když máte nějaké světlo, tak aspoň trochu můžete chápat, kterým směrem se vydat. And hopefully you don't fall into the ditch. No, snad nespadnete do škarpy. And if you fall into the ditch, get up again. A pokud do ní spadnete, tak z ní zase vylezte. Keep going. A běžte dál. Okay, any question or comment? Máte někdo otázku nebo komentář? Was it supposed to end 3:45? No, no, there's no hard and fast rule. Okay, no questions. Otázky nejsou. Take one point more. Try to make one point more. Já ještě zkusím říct jeden bod. Well, that in the, okay, so in the fourth chapter of the Bhagavad Gita, Krishna speaks about how he instructed Vivas on the Sambhur. Že v té čtvrté kapitole Bhagavad Gita Krishna mluví o tom, jak učil Vivasvana Boha Slunce. Later on, he says that one should accept, one should approach a spiritual master. No, potom později říká, jak by se člověk měl obrátit na duchovního učitele. Tadvrī pranipātinā pariprasthanā sevaye upadekṣanti jñānam karanastatvadarśinah. As he approaches spiritual master and surrender unto him, pranipātinā, make your obeisances. Vyvedej duchovního učitele a odezdej se mu, daj mu, sklož mu poklon. And then what? Pariprasthanā. Put questions. No, potom se ptej otázky. Try to figure out some good questions. Questions that are relevant for spiritual progress. Otázky, které budou nějak napomocné duchovním pokroku. Albert Einstein said, he said something like, if there was a problem to be solved, first of all he would make sure that he formulate the right question. Albert Einstein říkal něco, že pokud je nějaký problém, který se má vyřešit, tak první věc je potřeba správně si sformulovat dobrou otázku. He said I would spend 90% of the time to formulate the question. Říkal, já bych 90% času věnoval formulaci té otázky. And 10% for finding the answer. 10% nalezení té odpovědi. Actually, if we understand the question, if we put the right question, actually the answer will come. Pokud jsme schopni položit správnou otázku, tak ta odpověď přijde docela snadno. So could say, the challenge for us is maybe to understand what do I really want. To pro nás může být výzva pochopit, co vlastně opravdu chci. Oh yes, I want Krishna. No tak jasně, já chci Krishnu. Krishna only. A jenom Krishnu. May or may not be so. Tak to tak může být a taky nemusí. Okay, in the case. So the question is, what's the question? Okay. Ta otázka je, co je otázkou. So put questions, relevant questions. Dávejte otázky, které. Example of that is Parikshit Maharaj. He was serious. Příkladem to je Parikshit Maharaj, který jako bral věci vážně na konci svého života. He was serious throughout his life. Bral věci vážně celý svůj život. He was seriously looking for that Lord whom he had seen while he was in the womb. Velice vážně hledal toho pána, kterého viděl, když byl v mumí matky. Examined everything. He measured everyone to in relationship to this. Všichni zkoumal tím, že všichni srovnával s tím pánem, kterého viděl. Well, his hope was to see him again. A chtěl ho velice vidět znova. A little bit like Narada Muni, he also in his previous life, and when Krishna came, or the Narayan, whatever,
in his meditation. He actually had darshan of the Lord in the meditation. Jako Narada Muni v minulém životě taky měl ve své meditaci darshan pána, že viděl Krishnu nebo Narayana. Pak mu ale pán zmizel. Then he became so anxious. Oh, I want to see him again. I want to have his darshan again. Pak byl tak dychtivý, no já ho chci vidět znova, chci mít zase jeho darshan. But even though he tried to do the same thing again, no, ale když zkoušel dělat stejnou věc, kept himself hidden. Chtěl to samé znova, ale už to nefungovalo a pán zůstal před ním skrytý. Because O Krishna, or from within, the Lord finally said, I'm sorry, you will not see me anymore in this lifetime. Když mu pak zevnitř Krishna řekl, no tak a pardon, ale už mě v tomhle životě neuvidíš. And show me a little bit, so you would become more anxious to see me. Já jsem se ti jenom trochu ukázal, abys byl dychtivější mě vidět. So you would be more serious in your spiritual practice. Abys duchovní praktiky bral vážněji. And so Parikshit Maharaj also had like here this darshan of the Lord while he was in the womb, but that put a lasting impression in his mind, in his heart. Po Parikshit Maharaj měl darshan pána, když byl v lůnu, a to nechalo trvalý dojem v jeho srdci a mysli. So we can say he was always longing to see that Lord again. Takže taky pořád dychtil a toužil potom, aby toho pána viděl znova. So we could say also maybe we have some nice experience of Krishna consciousness and then maybe it's not nice always to the same degree. It's always nice. My taky můžeme mít nějaký pěkný zážitek s Lord Krishna a pak to nebude mít až takové grády, když to bude pořád pěkné. And then we can see in this way Krishna gives us a small taste or a bit understanding what it is, so that we seriously continue. Takže můžeme to taky brát, že Krishna nám dal nějakou ukázku, ochutnávku trochu, jaké to je, abychom s vážností pokračovali dál. So Parikshit Maharaj, he was fortunate. He came to know that he was going to leave his body in 7 days. Parikshit Maharaj měl takové vlastně štěstí, že se dozvěděl, že za 7 dní opustí tělo. And then he takes it very seriously. How do I prepare for death? Potom to bral velice vážně, jak se připravím na smrt. He didn't panic or freak out. He very consciously, okay. How do I prepare? Nepropadal panice a nesesypal se z toho, ale velice jako vědomně racionálně přistupoval k tomu, jak se připravit na smrt. He handed over the kingdom to his son. Předal celé království svému synovi. Left everything behind. Všechno nechal za sebou. I went to the bank of the Ganges. Šel na břeh Gangy nebo Yamuny. And sat down and said, now I'm going to stay here and I'm going to fast. No, tam si posadil a říkal, tady teď zůstanu, protože půst bez jídla, vody, dokud neumře. What's the use of eating? I'm gonna die in 7 days. Proč bych vůbec měl jíst, teď mám před sebou jenom 7 dní. Let me just focus on the real question. Tak jenom se zaměřím a soustředím na tu pravou otázku. So his question was, what is the duty of man in general and specifically at the time of death? Tak jeho otázka byla, jaká je povinnost pro člověka obecně a zároveň zvláště v čase smrti. So I can say, this question is the beginning of the rest of the Bhagavatam. I mean, the second canto starts with that and then the rest of the Bhagavatam unfolds. Můžu říct, že tato otázka je základem pro zbytek celého Bhagavatam. Tím začíná druhý zpěv a pak se Bhagavatam rozvíjí. Because it's the right question. Protože to je ta správná otázka. Step put by a sincere devotee or seeker. Kterou položil upřímný oddaný nebo hledaný. And this was not just a seeker, someone was seeking some bliss or something. To nebyl jenom hledač, který by si jenom hledal. No, it was matter of life and death. Byla to otázka života a smrti. You know, I'm gonna die in 7 days. Já teďka za 7 dnů umřu. What shall I do now? Tak co mám dělat? Of course, we will say, do like Parikshit Maharaj. On řekl, no dělej to, co dělal Parikshit Maharaj. So that way, you should approach the spiritual master
in all sincerity with good questions. Takže bychom se měli obracet na duchovního učitele s veškerou upřímností a s dobrými otázkami. Basically, I only put one question to Srila Prabhupada. Já jsem vlastně položil Srila Prabhupádovi jednu otázku. It was I asked to be initiated. Když jsem ho požádal, jestli mě mohl zasvětit. And then I said the temple president was thinking me and some others and maybe Bhaktivinoda Baba Swami. We were ripe to get initiation from Srila Prabhupada. Že nás vzal chrámový prezident mě s Bhaktivinoda Baba Swami, myslím, a takže už jsme byli zralí na to přijmout zasvěcení a Srila Prabhupada. So temple president kind of in the lectures indicated, you know, that one should find a spiritual master and take initiation. Ten chrámový prezident v přednáškách naznačoval, že by člověk měl vyhledat duchovního učitele, přijmout zasvěcení. So I managed to write one letter to Prabhupada. Takže já jsem dal dohromady jeden dopis pro Prabhupada. And then I write something like, well, you know, the temple president says that we should have a spiritual master. Psal něco, že duchovní chrámový učitel, chrámový prezident říká, že člověk má mít duchovní učitele. Gita, you say that we should have a spiritual master. Vy taky říkáte v Bhagavad Gita, že člověk má mít duchovního učitele. Please accept me as your disciple. Prosím vás, přijměte mě za svého žáka. So I referred to the sadhus and to the scriptures. Takže jsem se odvolával na sadhu a na písma jako na podporu svého. Not just how I want to be initiated. You know, there was a reason. I mean, you manifest understanding that, you know, you understood that why you want to be initiated. To taky dává smysl nejenom, že já chci získat zasvěcení, ale že tady máte na to odkaz, proč chci být zasvěcený. Well, because it's recommended and it's for spiritual progress. Protože se to doporučuje pro duchovní pokrok. Because Parikshit Maharaj, how was he initiated? Jak byl zasvěcený Parikshit Maharaj? First he had the Lord when he came to him when he was in the womb. Nejdřív k němu pán přišel, když on byl v lůně. So we can also sometimes say that formal initiation may or may not be so important. Tak někdy můžeme říct, že formální zasvěcení může být důležité, nemusí. But important is that we take the instructions of the Guru Parampara, of the scriptures, seriously. Důležité je, abychom vzali pokyny Guru Parampary a písem vážně. We take it seriously, it takes us serious. Když my to vezmeme vážně, tak ono to vezme nás vážně. Nás to bude brát vážně. On Pariprasnana, I say Pariprasnana, Parisevana. And then you should render service, okay? Tomu taky byste měli sloužit. Oh yes, thank you for the knowledge now, go on. Děkuju za poznání, tak já zase jdu po svých. You got the knowledge and you render some service also. Dostáváte poznání, ale taky poskytujete nějakou službu. Because one service is just simply to apply the knowledge in your daily life. Jednou službou už je vůbec aplikovat to poznání do svého denního života. Because then I have this sequence. First you hear, okay. Tohle ten sled události, jako nejdřív nasloucháte. Then you reflect on it. Potom o tom přemýšlíte. And then you become integrated in yourself. Potom to včleníte do sebe. And the part of rendering service is a good way of integrating the knowledge in your life. A to sloužení je dobrý způsob, jak integrovat poznání do svého života. Yes, I'm eternal servant of Krishna. Ano, já jsem věčný služebník Krišny. Okay, nice. Please do some service. Dobře, no, prosím, no, udělej nějakou službu. No ne, na to nemám čas. But I'm eternal servant of Krishna. Ale jinak jsem věčný služebník Krišny. So that way, you know that. And then when these things, we surrender, we put questions, we render service, then the Guru Tattva blesses us. Takže když se odeznáme, dáváme otázky, sloužíme, tak Guru Tattva nás požehná. Upadekshan titi gyanam gyananas tattva dashinaha. So there's, tattva dashi, the one who has seen the truth, shows you the truth, gives you the truth. Tattva dashi, ten, kdo viděl pravdu, tak ti ukáže pravdu a dá ti pravdu.
The self-realized soul can impart knowledge unto you because they have seen the truth. Seberealizované duše tím můžou udělit poznání, protože viděli pravdu. Kind of scientific. To je docela vědecké. You know, there's certain procedure, approach, and then you know, knowledge can be had. Takže určitá procedura, určitý přístup a potom můžete získat poznání. But if the warning is, the knowledge may change your life. Takové varování, že to poznání vám může změnit život. Information. Nebo spíš informace. Hopefully, to, no, not hopefully, to the better, okay. Bude to k lepšímu, ta změna. The knowledge changes. When we actually understand the knowledge, it will change our life in a better way. Pokud budeme chápat to poznání, tak nám to změní život k lepšímu. And then we can, like Parikshit Maharaj at the time of death, think of Krishna and go back to Godhead. Potom můžeme tak jako Parikshit Maharaj v čase smrti myslet na Krišnu a jít zpátky k Bohu. The sequences of the same, it just may be different time lengths. Takže jako ta posloupnost bude stejná, jenom to může mít jiné časové délky. We take in knowledge, we apply it in our life, we live a life of a devotee and we leave the body and think of Krishna. Přijmeme poznání, uplatníme ho v životě, žijeme jako oddaní a potom můžeme myslet na Krišnu, když budeme umírat. Maybe haven't saved the world. Možná, že nezachráníme svět. But at least if our own soul is saved, then we have done something. Jestli aspoň vlastní duši zachráníme, tak to už znamená, že jsme něco dokázali. And that might be a good example for others. Může to být zároveň dobrý příklad pro druhé. Because at one point the question is, how much can we do? Taková otázka, kolik toho vlastně můžeme udělat. We do the best according to our capacity. Děláme co nejlíp můžeme podle naší kapacity. It's better to do your own duty, even though imperfect, than another's duty perfectly. Nejlepší dělat svou vlastní povinnost, být nedokonalé, než dělat povinnost někoho jiného dokonalé. Because that's a challenge nowadays. What is, oh then, what is my duty according to guna and karma and dharma? To je taky zase taková výzva, co je teda vlastně ta moje povinnost podle mojí guny, karmy a dharmy. Well, we have one duty in this time of this age of Kali. That's clear, okay. No, tak v tomhle věku Kali máme jednu povinnost, která je jasná. Harinama, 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 kevalam, kalona, stevana, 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 gatira, mianta. Harinama, three times. Chant the holy name, chant the holy name, chant the holy name. Třikrát hry náma, zpívejte svaté jméno, zpívej svaté jméno, zpívej svaté jméno. And in this age of Kali, there's no other way, there's no other way, there's no other way. V věku Kali není jiná cesta, není jiná cesta, není jiná cesta. And you see, I think that's Brihad Narodhya. Was it no musical? Which? Brihad Narodhya Purana? Okay, good. Can't remember it. So then he says, no. Karma no, jnana no, yoga no. It's through chanting the holy name. Takže ne žádná karma, jnana ani yoga, ale zpívání svatého jména. Okay, we may do some karma, we do some job. Můžeme dělat nějakou karmu, nějakou we práci. We have some knowledge. Máme nějaké poznání. We should have some knowledge. Měli bychom mít nějaké poznání. And we may do some yoga. Můžeme dělat nějakou jogu. Preferably in the form of chanting the holy name. Nejlepší, když je to ve formě zpívání svatého jména. Say that chanting the holy name is like in a category of itself. A to už je kategorie sama o sobě, můžeme říct. I would say, and that is the way in the present age to, this is a preferable or recommended process in this age to worship the worshipful Lord Krishna. A to je doporučený způsob v tomhle věku, jak uctívat toho pána hodného uctívání, kterým je Krišna. By giving our energy in this way, we can give our energy to Krishna, who is the root cause of everything. Tímhle způsobem můžeme dávat svou energii Krišnovi, který je základní příčinou všeho. So that way, everything or everyone is served. A tímhle způsobem se slouží všemu a všem. Okay, good. Any question or comment? Ještě nějaká otázka, komentář?
bych se chtěla zeptat, pane Krishna Maharaj, v té situaci, ve které byl, tak využil té naléhavosti, té situace opravdu dosáhl toho cíle a jak můžeme každý den taky cítit tu naléhavost, aby jsme taky mohli dosáhnout. She says that Parikshit Maharaj felt the urgency of the situation, so he was like eager to achieve the goal. But how can we feel the urgency day to day? Yes, that's a good question. that's really funny. Not funny. What was it? Yudhisthira Maharaj asked, what is the most wonderful thing in this world? Když se ptali Yudhisthira Maharaj, co je ta nejúžasnější věc v tomhle světě? Everyone sees that people are dying around them, but no one thinks they're going to die themselves. Každý vidí, jak kolem něj lidi umírají, ale nikdo si nemyslí, že on sám taky umře. Sometime in the future, okay, sometime. Možná někdy v budoucnosti. I live at least 10 years more, okay. Ale tak ještě aspoň 10 let budu žít. Potom možná někdy. That's really amazing. To je opravdu úžasné. Yeah, you know, I have some more time. Jo, tak já ještě when mám I get nějaký older, čas. Then I'm gonna get serious. Možná až budu starší, tak začnu brát věci vážně. When I get married, then I'm gonna get serious. Až se ožením nebo vdám, tak to budu brát vážně. When I take sannyas, then I'm gonna get serious. Až přijmu sannyas, tak to budu brát vážně. When I get 70, then I'm gonna get serious. Až mě bude 70, tak pak to budu brát vážně. When I get 80. Nebo až mě bude 80. Okay, so yes, it's amazing. So, I'm sorry, I don't really have an answer to it. Takže to je úžasný, já vlastně se omlouvám, ale na to nemám moc odpověď. Because it's really a wonderful thing that we can't really take it seriously that we actually gonna die. To je vlastně taková úžasná, podivuhodná věc, proč nejsme schopni to brát vážně, dokud neumíráme. Jako proč to brát tak vážně jako Parikshit Maharaj. Of course, maybe we're not exactly meant now here to take it in that way. Možná to ani není náš úděl teď a tady to právě brát stejně jako on. Because then what does it mean to take it seriously, feel the urgency? Co to taky znamená brát to vážně a cítit tu naléhavost? So I was told one thing when I was a bhakta. Jednu věc mě říkali, když jsem byl bhakta. What was it? If you're gonna spiritually progressive, you should live as if every day is your last day. Pokud chceš dělat duchovní pokrok, měl bys každý den žít tak, jako kdyby to měl být poslední den. Still you would plant an apple tree. A stejně můžeš zasadit jabloň. Okay, let this day plant this apple tree. Dobře, tak dnes can take later on. Zasadíme tuhle jabloň a potom no. To doroste později. Okay, as if every day is the last day. Live the life as if every day is the last day. Žij tak, jako kdyby každý den měl být tvůj poslední. And if you're materialist, you may think that you will live 100 years, so it's okay. You need 100 years to fulfill all your plans. Když jsi materialist, můžeš si říkat, tak já potřebuji aspoň 100 let, abych naplnil všechny svoje plány. It's okay, so our plan should be to go back and back to Godhead. Naším plánem by mělo jít zpátky domů, zpátky k Bohu. So you may ask, how can I live this day in such a way that I will not regret it and have to come back. Takže se můžeme ptát, jak prožiju tenhle den, abych toho nemusel litovat a nemusel se vracet. And the end of the day, think of Krishna. Na konci dne myslím na Krishnu. And take a good rest. A dobře si odpočni. Awaken up next day in the spiritual world. Další den se probuď v duchovním světě. Surrounded by devotees and devotional service. S oddanýma kolem sebe a oddanou službu. In the nice temple. Pěkný chrám. Well, it's enough. Home or this temple. Home temple, something. Jako jestli to je tohle tvůj chrám nebo tvůj nějaký rodný chrám, kde jsi doma. We should live as if this is the last day. Měli bychom žít, jako kdyby tohle to měl být poslední den. We maybe don't fast every day because of that. Možná se nebudeme kvůli tomu každý den postit. But we would live in such a way that we use the time well. Budeme žít tak, abychom dobře využívali čas. And maybe there is someone we have to say, I'm sorry.
when the diet uses, I'm sorry, please excuse me for my offenses. Možná taky je někdo, komu bychom se měli omluvit za svoje, co jsme mu dělali špatné. Like when Srila Prabhupada left, his god brothers came there. There was an exchange of feelings, so to say. Když Srila Prabhupada odcházel, tak ho přišli navštívit jeho duchovní bratři a teď tam byly nějaké emocionální výměny. Prabhupada said, you know, if I'm sorry, I was heavy in my preaching, but please excuse me. Prabhupada říkal, já se omlouvám, promiňte, já jsem jako kázal z ostra, tak... Then the god brothers, no, that was not fault. Ti duchovní bratři říkali, ne, nic si špatně neudělal. Okay, so that way we can make sure that we live each day in a good way, so we could leave the body nicely in the evening. Takže bychom se měli takhle snažit, abychom každý den žili dobře, abychom mohli taky dobře opustit večer tělo. So that we can have a nice sleep without any nightmares. Abychom se mohli dobře vyspat bez toho, abychom měli nějaké noční můry. Co a co ten můj biznis? My offenses. Co ty moje urážky? Nightmares, maybe compared with hells. Jako ty noční můry, to se dá přirovnat k peklu. Nightmares sometimes is a bit too. View into hell. To je někdy takové nahlédnutí do pekla. Okay. Hare Krishna. Any other question or comment? I got a similar question, yet a little different. Krishna says in Bhagavad Gita that he will take care of his devotee if he serves him with love and devotion. Yet how to inspire one to become serious and become and to serve with love and devotion? Some devotees take it seriously, and you know, there are some recommendations, like to wake up in the morning, yeah. And somebody wants it, but he doesn't prove it with his activity in the day, yet he suffers, and how to help him? He suffers, he doesn't get up in the morning, and therefore he suffers. Krishna říká v Bhagavad Gita, aby se člověk odevzdává, že on se o ní postará a zachrání ho a tak dále. Teď jak inspirovat někoho, kdo ví, jako co má dělat, ale přitom to nedělá, třeba ráno nevstává a potom trpí, ale přesto si nenechá poradit a jak ho inspirovat. So what's the question? The question is how to inspire devotees to become more serious in devotion. To be more serious in devotion, so. Jak inspirovat dalšího daného, někoho, aby bral vážněji svou danou světu. Well, just be inspired yourself. Buď inspirovaný ty sám. That's a good thing. Be inspired yourself. Be a good example yourself. To je vždycky dobré, buď sám inspirovaný a buď sám dobrým příkladem. Now I think it's easy to point out the weak points. Ono se snadno ukazuje na slabiny. So encourage where they're strong or where they have some strength. Můžeš povzbuzovat ty silné stránky, které tam vidíš. Then they put them in a better mood and maybe easier to get up early in the morning. Pak můžou se cítit lepší a tak jim to třeba pomůže se jí ráno dřív vstát. So also what you put attention on will expand. Že čemu budeme věnovat pozornost, tak to se bude rozšiřovat, zvětšovat. If you focus on the negative will become, oh yes, there's a big problem here. Když se zaměřovat na ty negativní věci, tak se z toho bude stávat čím dál větší problém. A really big problem. To je opravdu velký problém. Then the problem becomes even bigger. Ten problém pak tím bude ještě větší. But the point is that we can also say, oh, here's a good thing, very nice. Please. Tak můžeme říct, tady je něco dobrýho, tak to je paráda, tak takhle pokračuj. It was my first temple president, he said, it's like a fire, you have to fan it. Jako mě říkal můj první chrámový prezident, to je jako oheň, do který musíš jako dmíchat. So see that there is some fire. Když vidíš, že tam je trochu nějakého ohně. At least there's some fire. Aspoň nějaký oheň. Maybe it's not big, but it's there. Možná to není velké, ale něco tam je. I may have to find it carefully because otherwise you may just blow it off. Tak to musíš jako rozmíchávat opatrně, jinak by to taky můžeš sfouknout. Okay. Yes. Okay. But it's easy to put it.
you know, the fire is smoking, put some water on it. You can say, give a cold shower to the Prabhu so he gets up in the morning. Dáme tomu Prabhuji studenou sprchu, ať ráno vstane. Maybe it works. A to bude fungovat. Ten den. Okay, Krishna. So, see the good points and encourage them, okay? Takže se snaž vidět dobré body a povzbuzovat v tom. In one sense, be kind. Laskavý. At the same time, if the fire gets a little bit stronger, then maybe you can put a little bit greater requests. No, jako ten oheň trochu zesílí, tak třeba můžeš dávat nějaký větší požadavky. First of all, there has to be a good fire, okay. A nejdřív to musí být dost dobrý oheň. And then you can put more firewood on, big pieces. Tak na to můžeš nakládat už větší polena. Big pieces on, you put small, suitable pieces on. Takže na malý oheň nebudeš dávat velká polena, ale nějaké přiměřené třísky. So, when the fire is big, then you put a big load. No, když se ten oheň rozhoří, tak na to naložíš něco víc. Okay, good luck. Hodně štěstí přeju. We will have a temple full of ecstatic devotees. Chrám plný extatických oddaných. Temple or congregation. Kongregací. Whole town full of ecstatic, happy devotees. Nebo celé město plné extatických, šťastných oddaných. Okay, then, okay. Good, okay. Hare Krishna. Any other question? Nějaká otázka? How do we measure the seriousness in devotee? How do we feel that it goes serious and it's gonna go on? Do čeho můžeme měřit, jak je který oddaný, jak to bere vážně, jak měřit tu vážnost? Well, maybe they will not talk unnecessarily. Třeba, že nebude zbytečně mluvit. Nebude marnit čas nějakými planými hovory. Let's stick to the point. Držme se nějakého bodu. I would say that would be one way of measuring the seriousness. To bych řekl, že to je jeden způsob, jak měřit vážnost. To je jeden způsob, třeba jsou i další. Okay. Krishna. Now it's time to continue with the program. Je na čase pokračovat s programem. So we end here. I end here. Že já tady skončím. And that way we continue. Tímhle způsobem budeme pokračovat dál. I have to end so that the next can come. Musím skončit, aby mohlo přijít to další. Srila Prabhupada ki jai. Smita Krishna Maharaj. Jai.